Prodá Paříž Neymara? To je otázka, na kterou si odpojíme v dnešním videu a nejenom na tohle. Proč vůbec Paříž uvažuje o jeho prodeji, kdo by ho teoreticky mohl nahradit a byla by Paříž bez ní lepší? Zároveň přidám i svůj názor, jak si myslím, že Neymar dokáže naplnit svůj potenciál. Já jsem Praža a vítám vás u nového videa na Fotbal Tradiční TV. Když je řeč o Neymarovi, tak nesmíme zapomenout ani na challenge, kterou jsem natáčel na osobní účet, což byla právě Neymar challenge spojená s venkovním fotbalkem 5 na 5, tak se na to můžete mrknout, odkaz na video vám nechám v popisku tohoto videa, teďka už ale zpět k Neymarovi. Náměr na tohle video jsem dostal od Čejka, který právě Paříž vlastní a konkrétně budu citovat jeho prohlášení. Hráči musí být zodpovědnější než dosud. Musí se to úplně změnit. Musí se více snažit a lépe pracovat, nejsou tady pro zábavu. Když budou mít jiný názor, dveře jsou otevřené. Čau. Nechci tady vidět už žádné hvězdné maníry. Tohle řekl vlastně majitel Paříže, šéf, šejk, můžete ho nazvat jak chcete. Každopádně z těchto slov jasně vyplývá, že si je vědom problému, který v Paříži je a chce ho řešit. Nebo minimálně si to myslí. A to je první krok k úspěchu. Uvědomit si, kde je problém, i když my si povíme, jestli tohle reálně byl ten hlavní problém, a následně se pokusit najít řešení. Dokážu si živě představit, že tahle slova jsou z velké části mířená právě na Neymara, který měl letošní sezónu nejeden disciplinární prohřešek a prakticky polovinu sezóny byl zraněný. Když hrál, tak byl vynikající, čísla má na počet odezahraných zápasů taky fantastický, 28 zápasů, 23 gólů a 13 asistencí, to jsou prostě brutální čísla. Jenom naprostý minimum hráčů dokáže být podobně produktivních, respektive snad jenom mesi má lepší čísla. V tomhle na Neymara nemůže říct nikdo ani půl slova, má talent od Boha a na hřišti je to vidět. Jenže vzhledem k tomu, že například v Lize letos odehrál pouze 17 zápasů a v nejdůležitější části Ligy mistrů byl taky zraněný, tak to není úplně ideální situace, zvlášť u hráče, který má svůj tým táhnout. Jenže právě neustálá zranění jsou jedním z problémů, které, nejmar, které se s nejmarem táhnou, a na jednu stranu si můžete říct, že zranění je něco, co jen těžko ovlivníte. Zkrátka, zranění jsou součást fotbalu, s čímž na jednu stranu souhlasím a Neymar to má vzhledem k hernímu stylu hodně složitý, protože ho často protihráči okopávají a v některých případech po něm jdou i hodně surově. Každopádně to nic nemění na tom, že kdyby Neymar měl lepší životosprávu, tak by určitě neměl už třetí rok v řadě dlouhodobé zranění. Každý rok byl mimo dva až 3 měsíce, ale to ty vygradovalo, že byl dokonce ještě delší dobu. Už jsme to řešili několikrát i s Vilkem během rozkecána, že jeho vztah k životu je až moc brazilský. Samý párty, výlety, karnevaly, noční život a to jsou často věci, které si fotbalista musí odepřít během aktivní kariéry, pokud chce být na té úplně nejvyšší top, top, top úrovni. My stejně nebavíme o české lize, my se jí nebavíme ani o jdeme tomu top 5 ligách průměrný týmy, ale my se bavíme o té úplně nejvyšší špičce, o těch nejlepších z nejlepších. A pokud tady chcete být, tak si tyhle věci zkrátka musíte odepřít. Jinak to nejde, jenom budete mít krátkou kariéru jako Ronaldinho. Jo. A tyhle malý detaily dělají rozdíl a právě u Neymara může být jeho životní styl problém a je otázka, jestli na to jednou nakonec fakt nedoplatí. Nebo minimálně do teďka na to 100% nedoplatí. A z mého pohledu není úplně v pohodě, že si během sezóny hráč odejde do Brazílie na karneval. Může to se to zdát jako úplná píčovina, ale reálně je v pozici, kdy se má věnovat rekonvalescenci a podobné party vůbec ničemu neprospějí. Stejně tak ani cestování. Na podobných akcích je nejenom alkohol, který tělo oslabuje, což po včerejšku můžu potvrdit i já, jelikož tohle video píšu po, po víkendové akci, co k tomu říct, ale já nejsem vrcholový fotbalista a taky k tomu je asi i nějaký důvod. Že jo? Ale zároveň. Těžko na karnevalech budete i dodržovat stravu. Není to jenom o tom alkoholu, a ty vrcholoví fotbalisti musí dodržovat i tu stravu. Jo, a možná i o podobných věcech mluvil prezident Paříže. Je sice fajn, že si to uvědomil, ale příště na to nemusí čekat tři roky. úplně v pohodě bude stačit, když se mě zeptá, a já mu to řeknu rovnou, že tohle nejsou věci, na které musíte dělat dlouhou analýzu, a jenom stačí, aby ten tým byl disciplinovaný. A to, to není něco, co potřebujete dlouze rozebírat. To je, to je jasný fakt. Jo, to je něco, co já od začátku, co natáčím, tak to neustále opakuju. Prezident Paříže na to přišel později, ale lepší později než vůbec. Že jo? To je taky dost podstatný. Ale v Paříži, z mého pohledu, není problém v tom, že by neměli dostatek kvalitních hráčů. Těch je tam jako fakt. <laughs> no, řekneme si, velký, velký, množství, ale osobně tam vidím dva největší faily. Nakupují se pouze hvězdná jména, ale koncepčně nedávají smysl, zároveň s tím, že absolutně postrádám nějaký přemýšlení nad tím, že se někdo ze základní sestavy může zranit, protože lavička, kterou má Paříž, je naprosto, ale naprosto tragická. Jo tam, k tomu se ještě dostaneme k tý jejich lavičce, ale to je něco, že tam absolutně se nedomýšlí, jakým způsobem funguje fotbalový tým. To mně to připadá, je taky to nakupování na FIFA. jo, že tak na ty lavice někdo bude, dítě to jedno, ty hráči se stejně nezraní. Jo, a hlavně, aby ta základní sestava byla nabitá hvězdama, ale tohle není FIFA, ono by jim úplně stačilo, kdyby se šli za manažera. Jo, neříkám, že manažer je odpověď na všechno, ale prostě s FIFA mají lidi hrozně zkreslený myšlení. Hrozně. Tam, tam fungují tam věci, které v reálném fotbale nefungují. Neříkám, že manažery je dokonalej, ale minimálně se o tisíc podobá víc reálnému fotbalu než FIFA. Jo. Každopádně prodej Neymara z mýho pohledu přes tohle všechno, co jsem řekl, není správný řešení. Chápu, že ho spousta lidí nemá rádo, protože je kontroverzní a není to typický slušný chlapec, který ho by měli všichni rádi, ale i přes všechno, co jsem tady řekl, ty negativní věci, tak jsou jeho kvality nespochybnitelné. Souhlasím s tím, že na sobě musí zapracovat, především na tom, co už jsem zmiňoval výše, aby nebyl tak často zraněný, ale problém Paříže je někde úplně jde. V první řadě si nedokážu vysvětlit, jak klub, který investuje miliony euro každý rok, může naprosto ignorovat střed zálohy. Reálně jediný schopný záložník v Paříži je Veraty, a to ještě chtěla vykoupit Barcelona nedávno. Nikdo jiný tam nesplňuje status top hráče. A nejenom, že by nesplňovali status top hráče, ale oni tam vůbec nemají střední záložníky. Uprostřed hřiště hrál Draxler, který je jednak totální průměrák a navíc to ještě ani není klasický střední záložník, ale spíš hraje na křídle nebo na podhrotu. Di Maria hrál uprostřed hřiště naposled před 6 lety v Reálu a to ještě nejofenzivnějšího ve tříčlený záloze, kde suploval křídlo za Ronalda, který se stahoval do středu hřiště. Takže nebyl to ani klasický střední záložník, spíš takový hybrid v trojčlený záloze, která se měnila na dvoučlenou, a právě Di Maria se dostával do křídelních pozic, ale o tom prostě až jindy, třeba v mojí knížce o Muríňovi, kde ta pozice Di je dost detailně rozepsaná, ale s Rabiotem se rozhádali, ale ani on by tenhle problém nevyřešil, i když mi v záloze o jednoho hráče více, by bylo určitě pozitivnější. Každopádně Rabiot není odpověď, nebo ani by nebyla odpověď na problémy Paříže. Kvůli tomu musel uprostřed hřiště nastupovat Dani Alves, který tam v životě nehrál a Marquinhos, který svými výkony v záloze sice pozitivně překvapil, ale to nic nemění na mojí první pointě, že není možný, aby top tým takhle ignoroval střed hřiště a kádr přeplnil ofenzivními hráči. Je to za mě naprosto stupidní a lidi ve vedení Paříže, kteří tohle mají na starost, absolutně nerozumí fotbalu. I když se to může zdát jako odvážné tvrzení, tak si za tím stojím, protože člověk, který ví, jak funguje fotbalový tým, nikdy nemůže udělat podobný bullshit a ten tým prakticky žádný vedení neměl. Jestli tam někdo byl, tak nevím, co ty lidi dělali, nechápu to, je to absolutně nemožný a Paříž se z toho vzpamatovává až doteď. Vypadá to, že teď konečně vedení začalo přemýšlet zajímá a zajímají se o střední záložníky. Vypadá to, že za podepíšou ereru a pravděpodobně ještě možná jednoho středního záložníka. Gratuluju! Fantastická práce. Po několika letech, kdy vyhořili v lize mistrů, někdo ve vedení začal používat mozek. Bomba, skvělý pokrok. Jen tak dál. Třeba když ho budou používat častic, tak se k ním tady Liga mistrů jednou i dokutáli nebo jednou se jim povede tu ligu mistrů i vyhrát. Samozřejmě mnohem jednodušší je vzít Neymara jako oběť a nadávat na něj. Spoustu fanoušků to takhle udělá, protože on je ta mediální tvář, přestože realita je někde jinde. Neříkám, že Neymar je dokonalý a nedělá chyby, jasně dělá a ani zdaleka není dokonalý, což jsem říkal v první polovině videa, ale problémy paří, že jsou úplně někde jinde. Střed zálohy? To by taky mohla být jedna část problému, ale o tom už jsem mluvil dost. Pojďme se podívat jenom na lavičku náhradníků kdo je tam hráč na jako kvalitní úrovni, že bychom si mohli říct, OK, tak tenhle týpek třeba, prostě když se zraní Neymar, když se zraní Bape nebo Kavány, tak prostě tenhle hráč je může zastoupit. OK, pokud se podíváme na křídla, tak ještě dá se přimořit oko, co se týče Di je to kvalitní hráč, takže tam úplně v pohodě jako první náhradník ideální. Draxler jako hráč, který bude hrát míň, a druhý náhradník na křídlo ještě s přimořeným OK, když za mě to prostě průměrák a měl by tam být nějaký francouz, jenže kdo je tady do útoku? Ano, Chupomoting. Jak se tenhle týpek mohl dostat do Paříže, netuší podle mě absolutně nikdo, včetně jeho samotného. Hráč, který pořádně nehrál ani ve Stoke, který se stoupil mimochodem do druhé ligy a najednou po něm sáhla Paříž. To byl jeden z nejvíce nesmyslných přestupů, který jsem kdy viděl. Jak pro boha takovýhle tragéd může za Paříž odehrát 33 zápasů v jediné sezóně? To mi hlava nebere až doteď. To je, to je prostě šílený. 33 zápasů v Paříži. Vím, Kavány byl zraněný, Neymar byl zraněný. Takže dost mu to pomohlo, ale i tak 33 zápasů je obrovský počet, jako na takovýho tragéda. To je, to je prostě úlet. Další možnost by tam byl Diaby, talentovaný 19-letý křídelník odchovanec Paříže, který odehrál celkem velice slušných 34 zápasů, vstřelil v nich 4 góly a dal 7 asistencí, takže jako nic extra, ale jedná se o mladého talentovaného hráče, navíc odchovance klubu, takže na rozšíření kádru úplně ideální. Bohužel geniální vedení Paříže se rozhodlo, že ho vlastně vůbec nepotřebujou a už ho prodali do Leverkusenu. To je bomba. Další z geniálních tahů, který se můžou zařadit vedle prodeje Loselsa. Přece záložník, když Paříž má hrozně moc záložníků a vůbec žádný nepotřebu, tak mohli, si mohli dovolit prodat Loselsa za 20 mega nebo si mohli dovolit prodat Matuidho, protože přece středních záložníků mají hrozně moc. To je totální výsměch. To je totální výsměch, jakým způsobem funguje vedení Paříže. Je to, je to absol absolutně skoro jako nepředstavitelný. Co se týče zálohy, tak tady tam nebyl ani nikdo do základu. Jediný záložník do základu na tři střední zálož, nebo na tři posty byl Veraty. To znamená, chybí dva hráči do základu a na lavici už samozřejmě není jako vůbec nikdo. Jo, takže teďka koupili teda Paredes, nebo v zimě koupili Paredes, takže ještě OK, mají tam aspoň někoho, kdo by mohl teoreticky být na pomezí té lavičky základu, nevím jak momentálně hraje, ale minimálně na lavičku určitě dobrý hráč, každopádně to, to, tohle je za mě úplně šílený, no. v obraně už to mají pořešený v pohodě, pokud samozřejmě Marquinhos nebude hrát v záloze, tak v tom momentě by jim chyběl stoper, ale Jinak za normálních okolností mají tu obranu pořešenou v pohodě i náhradníci jako Bernard nebo Kimpembe jsou dostatečně kvalitní a tam není potřeba nic moc extra měnit. Můj závěr je teda jasný, prodávat Neymara by z mýho pohledu nebylo ideální řešení a začal bych tím, aby se se současným kádrem začalo komplexně pracovat jako s celkovým mužstvem, ne pouze se základní jedenáckou. To je první rada, kterou bych dal lidem v Paříži a za mě ta úplně nejdůležitější. Co se týče samotného Neymara, já jsem tak 50 na 50, jestli on dokáže naplnit svůj potenciál, protože má k tomu ideální podmínky, ale je to Brazilec a jeho chování v posledních dvou letech nebylo 100% profesionální, co se týče mimo hřiště a já jsem ho několikrát kritizoval, takže Nejsem o něm úplně 100% přesvědčený. Na druhou stranu si nemyslím, že by ho Paříž měla nahrazovat. Jen velice, velice těžko najde lepšího hráče. Takže za mě asi takhle. Neymara bych nechal, ale zaměřil bych se na jiné věci, které jsem zmiňoval v tomhle videu. jaké je váš názor, ať už na Paříž nebo na Neymara, tak mi to napište do komentářů. Zkuste se tam nějak rozumně rozepsat, co vám bude dávat smysl a jak byste to udělali vy. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.